Pokoj a dobro. Přečtu vám, co říká pán Ježíš. Ježíš řekl zástupům, nikdo nemůže přijít ke mně, jestliže ho nepřitáhne otec, který mě poslal, a já ho vzkřísím v poslední den. Každý, kdo slyšel oce, u něho se učil, přichází ke mně. A ještě, teďka, teďka nevím přesně, kde to je, to jsem zase... Já jsem si myslel, že to je tady a ono to je asi někde jinde. Jo, to je jde. Kdo přichází ke mně, nebude nikdy hladovět. Kdo přichází ke mně, nebude nikdy hladovět. Tak zase se zvíš před vodem. Tady. a to kdo přichází ke mně? Přicházet k Ježíši. Přicházíme k Ježíši, nebo jak se přichází k Ježíši. Tak já tam prostě eh, vidím eh, to kdo přichází ke mně, nebude hladovět, že my vlastně hladovíme, máme žízeň, máme potřeby, je to do nás vložený, že no, touha být milován, touha někam patřit, někomu patřit, touha a mít smysl, být, být užitečný, nebo prostě, jo, hladovíme po všem možným, jo, a, a to, kdo přichází ke mně, to, v tom se tohle všechno tak jako uspořádá, uspokojí, naplní, zapadne to jak kolečka ve stroji vzájemně a jak se přichází, jak to udělat, jak teda přicházet k Ježíši, jak k němu přece můžu přijít srdcem. Touhou. Jo, touha je cesta, po které já můžu přicházet k Ježíši. Ježíši toužím po tobě, žízní po tobě má duše, prahne po tobě mé tělo, volám k tobě, jo, tlučte a otevře se vám proste a dostanete. Takže jeden ze způsobů, jak můžeme přicházet k Ježíši, je touha. Touha, jo, touha v srdci, jo volat Ježí, po Ježíši, hledám tvoji tvář. Další způsob, jak k němu můžeme přicházet, že on říká, no přece, je, co jste učinili jednomu z těchto mých nejnepatrnějších, mě jste učinili. Takže když přicházím k někomu v jeho potřebě, vycházím mu vstříc, tak já vlastně přicházím k Ježíši. Takže když Ježíš říká, kdo přichází ke mně, nebude nikdy žíznit, tak když já se otevřu lidem druhým, jejich potřebám, mám otevřený oči a, a, a jdu, těm lidem, jako ve službě, jako ten, který slouží, tak vlastně přicházím ke Ježíši. A najednou to, že já se stávám člověkem takto otevřeným, sloužícím, tak vlastně najednou přestávám hladovět. Nebudu nikdy hladovět. Najednou mě to naplňuje. Najednou mám radost, najednou jsem užitečný, najednou, a ne, že si dokazuju, že jsem dobrý, ale prostě mě to naplňuje radostí. To moje srdce začíná hořet láskou. Čím víc já vydávám lásku ze svého srdce, jak z pramene, tím tam je víc té lásky a ne mín. Jo. Takže když ta motivace je, že to dělám z lásky, že to dělám, protože chci, tak, tak přicházet potřebným je vlastně jako přicházet k Ježíši a to znamená, jako že vlastně ve mně se co si uspořádává, naplňuje, dostává se to tam, kde to být má. Takže to, kdo přichází ke mně, nebude nikdy hladovět, je taky, kdo přichází ke mně v těch ubojích potřebných, nebude nikdy hladovět. Já se o něho postarám. Jo, takže to je zajímavý, že? Nebo kdo přichází ke mně, nebude nikdy hladovět, by taky mohlo vejít, do ke mně přichází, jakože se odvrací, to obraťte se, odvrací se od jiných věcí, že to neočekávám, tak nemám očekávání, že to naplnění budu mít, dáme radost si získám v tom a pokoj tamhle v tom a, a že si zjednávám sám to uspokojení svých potřeb, ale že přicházím k Ježíši a říkám, Ježíši, ty, ty jsi život, ty jsi radost, ty jsi útočiště, ty jsi má láska, ty jsi mé potěšení, jo? Takže já přicházím k tobě s očekáváním, že ty jsi ten, který přece mě naplní, uspokojí, potěší, ochrání, uzdraví. Já přicházím k tobě s tou důvěrou, to je ta důvěra, jo? A, a tak on říká, když tohle budete mít, když ke mně, pojďte ke mně všichni, kdo se lopotíte a jste obtížení, já vás občerstvím, u mě naleznete odpočinutí, jo? ale já často přicházím do ledničky, že jo, abych se uklidnil, jo, a do postýlky, abych si odpočinul a, a na nějaký filmek, abych zrelaxoval a, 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 a jdu za lidma se pobavit, abych měl trochu měl dobrou náladu. Jo? Vše, my lidi prostě máme tendenci ty svoje různé touhy, potřeby, to hladovění nás jako naplňovat všelijak. A Ježíš do toho říká, kdo přichází ke mně, nebude nikdy hladově. Jo? kdo věří ve mě, nebude nikdy žíznit. Takže kdo mi důvěřuje, kdo teda s důvěrou přichází za mnou, no to je ten František, který říká Ježíši, ty, ty si má utěchá moje radost, moje spočinutí, moje všechno. Takže to je další způsob, jak můžeme přicházet k Ježíši, jak teda můžeme nacházet ten zdroj nevyčerpatelný, který způsobí, že pak nikdy nehladovíme. Takže jak to je široký to, kdo přichází ke mně, nebude nikdy hladovět. Tak jestli máte hlad, tak víte kam.